Ahoj, vítám vás u našeho pravidelného pořadu ohledně novinek ve světě Diabla. Dneska toho nicméně máme víc, budeme si povídat i o sloučení Microsoftu a Activisionu a o dalších takových zajímavých věcech, které se dějou na pozadí. Takže se pohodlně usaďte, dejte si horkej nápoj a pojďme rovnou na to. Začneme na stránce WoWhead, tady nám vyšel strašně zajímavý článek ohledně akvizice Activision Blizzardu Microsoftem. Určitě už jste o tom slyšeli, že Microsoft je chtěl koupit, už je chtěl koupit někde minulý rok, tuším, možná dokonce dřív, ale je to strašně problematická věc, protože pochopitelně vy nemůžete jen tak koupit nějakou takhle obří firmu, která dělá vlastně v tom stejném oboru. A protože by tam vznikla jakoby takzvaná monopolizace, to znamená, že vy jste na tom trhu něco jako ten jediný týpek, který ovládá úplně všechno, nemáte vlastně tu zdravou soutěživost, nemáte vlastně žádného kompetitora, to znamená, že nikdo nedělá v nějaký podobný velký úrovni to samý, co vy, a to znamená, že vy ovládáte jako většinu toho trhu, což je jako není úplně v souladu se zákonama, a navíc tohle to musí schválit snad jako všechny důležitý uskupení zemí, takže Evropská unie, Amerika, no a to poslední uskupení tak je Velká Británie, konkrétně teda jako United Kingdom, a která svým úřadem, úřad pro hospodářskou soutěž a trhy, a blokovala právě tuhletu akvizici. Blokovala ji právě z tohoto důvodu, že měla obavy, že v tu chvíli, kdy Microsoft koupí hry, nebo hry, kdy koupí prostě Activision Blizzard, tak přesně ty produkty, což znamená teda ty hry, nejenom ty hry, aby mohl nějakým způsobem třeba potlačit v rámci toho, že by chtěl propagovat spíše ty svoje hry, které vyvíjí, nebo ty, které jsou přímo napojený vlastně třeba na ten jeho cloud gaming, což byl i jako největší spor celého tohohle z toho jednání. Jo, ten cloud gaming, vlastně to, že Microsoft vlastní Xbox a že tam jako úplně bez ostychu dává prostě AAA hry, které vyjdou za 2000 korun, tak je tam prostě day one, první den, kdy vyjdou, hodí na ten Xbox Pass a jako bez toho profituje. Takže s tímhle s tím pochopitelně neměl problém jenom tenhle ten CMA úřad, který teda sídlí v tom United Kingdom, pokud se teda nepletu. Ale zároveň s tím měli samozřejmě problémy i v tom Blizzardu, protože by to pochopitelně mohlo znamenat, že tohle to přesně by se stalo, že by prostě se teda nechali koupit a potom v tu chvíli by přišel Microsoft a hodil by všechny tyhle ty hry, které tady vidíte, klasicky na jejich Xbox Pass, což se rozhodně nechtěl nikdo, aby se stalo. Následuje nám tady hezký článek, ve kterém si to samozřejmě projdeme, ale obecně nám říkají, že už někdy v dubnu tohoto z toho roku podávali tu žádost právě tomuhletomu kontrolnímu úřadu, aby mohli projít skrz tuhle tu kupní záležitost, že už se nějakým způsobem domluvili mezi sebou ty dvě firmy a už byli relativně spokojení, ale ten CMA úřad to vlastně zase zablokoval. Zablokoval to z těch důvodů, který jsem vyjmenoval, a posunul to prostě dál, kdy to měli nějakým způsobem vyřešit. Microsoft ale restrukturizoval tuhle tu její nabídku a to, že vlastně řekl, že ty cloud gaming práva, který ten Activision Blizzard má, nepůjdou tomu Microsoftu, ale půjdou Ubisoftu. Což je jakoby nezávislá třetí strana, která si na tom taky namastí kapsu, pochopitelně, ale zároveň oni nebudou jakoby ti, kteří spravujou ty práva těchhletěch jakoby cloud gamingových her, který vznikají v tom Activision Blizzardu. Takže když Activision Blizzard něco vydá, tak to nepůjde vlastně přes jakoby do prodeje přes Microsoft, ale bude to do prodeje přes Ubisoft, takže Ubisoft to rozprodá potom na různé platformy, jako je třeba Steam, nebo svoje platforma, nebo třeba nějaká jiná platforma, kde se to bude prodávat jako fyzické kopie, ale zároveň bude řešit i třeba ten cloud gaming. Takže on třeba bude určovat, jestli se to objeví na tom Microsoft Xbox pásu, jestli se to objeví na nějakým jiným pásu, já nevím, Ubisoft má myslím taky svůj nějaký pás, nebo něco podobného, že jo, takový ten EA pás, myslím, že ho mají taky. Takže oni tohle to vlastně budou teďka přerozdělovat a nebude nad tím mít právo ani ten Blizzard, ani ten Microsoft, aby tam přesně jako navznikal ten spor v těch jako zájmech, který ty dvě firmy mají. Tady dokonce vidíme i vyjádření toho CMA úřadu, takže ten CMA úřad teda považuje tu restrukturalizovanou nabídku jako, že to má v sobě důležitý změny, které jako právě adresují ty jejich obavy, které měly ve spojení těchto dvou jakoby firem. A konkrétně se jednalo právě o ty Activision Cloud Streaming práva, které teda přejdou na Ubisoft, a to se týká vlastně her jako je Call of Duty, Overwatch, World of Warcraft a další. A to, že vlastně Microsoft nebude mít vlastně kontrolu nad tím cloud gamingem ohledně těchto her.
A CMA si původně jakoby zjistilo, že Microsoft už má takhle jako hodně silnou pozici v tom cloud gamingu a že by to jakoby mohl používat jako kontrolu nad Activisionem, nad jejich jakoby obsahem a že by mohl jakoby smáznout tu kompetici vůči těm jejich hrám a upevnit tak svoji pozici. Takže oni jakoby měli obavy, že Microsoft chce koupit Activision Blizzard jenom z toho důvodu, aby je zašlapal do země, zdičil je, vytuneloval je a dělali jenom svoje hry, takže právě proto jakoby vznikla tato věc. Ta nová nabídka místo toho říká, že teda ty cloud gaming práva pro ty Blizzard hry budou transferovaný na nezávislýho hráče, což je Ubisoft. Nevím, jak moc je to nezávislý nebo něco podobného, ale určitě to je lepší takhle tímhletím způsobem, který bude teda spravovat tuhletu kompetici na tom trhu, ať už jsou to ty cloud gaming jakoby developři v těch jako průběžných letech, v těch budoucích letech. A tohle to je samozřejmě jako skvělá věc a ještě tady máme vyjádření Bobby Kotika, což je CEO přímo Blizzardu, který reaguje na vyjádření toho CMA a na celkově jakoby tu svoji akvizici. On to posílal asi v nějakým jakoby e-mailu přímo jakoby pro zaměstnance Blizzardu, protože to je tak strukturalizovaný ten e-mail a tady říká: týme, chci s váma jako sdílet velice důležitý update a ohledně našeho plánovaného spojení s Microsoftem. Dneska jsme se dozvěděli od United Kingdom, takže od prostě té Velké Británie, od toho regulačního úřadu a pro tu hospodářskou soutěž, že nám udělil jakoby, a jak se to říká, předběžné schválení s tím spojením s Microsoftem na základě přepracovaného Microsoftího jakoby nabídky ohledně té aplikace nebo z toho spojení. Vidíte, že tenhle ten approval je teda kritický pro dokončení našeho spojení. Dalším krokem pro CMA bude ještě, aby nashromáždili nějaký feedback ze třetích stran, takže oni teďka ještě půjdou a budou se ptát různých jakoby třetích velkých firm, což můžou být další různý vývojářský studia a tak dále. A potom se na základě jako nějakých informací, které se dozvěděli, rozhodnou jakoby finálně. Takže tohle to ještě není 100%, to jsem vám říkal i na začátku, že tady máte jakože to jakoby dočasné schválení, že to ještě můžou zastavit. A vidíte, že tady, jak jsem řekl, když jsme oznámili tuhle tu nabídku, tak tahle ta transakce nám jako pomůže akcelerovat ty naše ambice, které máme pro budoucnost gamingu a umožní nám lépe sloužit našim hráčům. Microsoft poznal jako tu naše jako ten zájem o ty hry a tu kreativní jakoby nezávislost a že chceme jako sloužit prostě po dalších 30 let, takže oni nám jako jsou schopní poskytnout jejich jakoby zdroje, technologie a nástroje, který nám umožní vlastně mít ty lepší příležitosti vytvářet hry v těch příštích letech. Vidíte, že to je pro nás jako fakt hodně důležitý milestone, hodně důležitá jakoby událost, to spojení a obecně prostě tady prostě Bobby Kotick píše těm zaměstnancům, že z toho je fakt šťastný a že jakoby dobře se sloučí, protože budou mít mnohem jakoby lepší možnosti. Což si já osobně myslím taky a rozhodně si myslím, že je fajn, že bude to jakoby nějakým způsobem regulovaný. Na jednu stranu ten monetizační plán, který Activision měl doteď, byl v některých případech hodně šílený. To, že jako World of Warcraft 20 let běží a pořád se do něj platí vlastně předplatný, ještě si musíte kupovat ty hry a tak dále. To je taková věc, která někomu přijde jakoby skvělá, někomu přijde třeba špatná. Mně osobně to už přijde jako na 20 let starou hru, i když má prostě samozřejmě už nějaký nový update a všechno možný dost jako specifický, stejně tak prostě monetizace kolem Diabla, že jo, když prostě tam máte jako šílený prostě ceny těch základních her, šílený ceny skinů, battle passy a dovíce ještě všechno možného tam můžete kupovat. Myslím si, že tohleto se nějak výrazně nezmění, myslím si, že ten Ubisoft nebude moc vlastně mluvit do toho, jakým způsobem ty hry budou mít jakoby řešenou monetizaci sami v sobě. Minimálně se ale třeba změní to, že ty hry by se mohly do budoucna objevit na nějakým právě tom cloud gamingovém jakoby portálu, ale neznamená to, že se objeví na tom Microsoft Xbox Passu. Může se tam nějaká ta hra objevit, třeba to ten Ubisoft tam jakoby protlačí, řekne jo, tuhle tu hru tam prostě dejte, to by bylo jako dobrý na tom Xbox Passu, ale úplně stejně tak se může stát, že ten Ubisoft řekne, no, bude se to jenom prodávat prostě jako fyzický kopie na Steamu a na žádném cloud gamingu to nebude. Jo, nebo to bude třeba jenom v Battle.net aplikaci a jako basta a to je všechno. Takže jako tímhletím způsobem se to samozřejmě jako může taky řešit. Nevím, co si o toho myslet, Ubisoft v mých očích taky není úplně jako ideální jakoby společnost, která by tohle za mě měla řešit, nicméně to rozhodně lepší, než jak by to mohlo skončit, kdyby to ten Microsoft asi řešil všechno sám. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy.
Další velice zajímavou informací je informace ohledně dalšího streamu vývojářů, který nám budou představovat Season of the Blood. Konkrétně tady máme příspěvek od Adama Fletchera, což je community manager v Diablu, nebo v Blizzardu. A vidíte, že on nám tady tweetnul, že budou vlastně oznamovat datum toho dalšího developerského streamu příští týden. Konkrétně nám to tweetnul 22. září 2023, takže někdy příští týden, jak bude ten státní svátek toho 28., tak bych čekal, že nám oznámí to datum a ten další týden bych čekal ten developerský stream, protože to nám tady konkrétně i píše, že se zaměřují na první týden října, aby nám jakoby prošly tyhle ty detaily. Takže já si myslím, že v říjnu, myslím si, že to bude čtvrtek, nám vyjde v tom prvním týdnu nějaký tenhle ten developerský stream. Myslím si, že to bude zase okolo vlastně toho večera, těch 19.00 nebo něco podobného. My si to budeme streamovat a budeme si to streamovat živě, pokud to jenom trošku půjde a rozhodně si to budeme i překládat, takže pokud nevíte, nemáte třeba odběr na tomhletom kanálu, tak se ho nahoďte, ať o to nepřijdete, protože tady streamujeme každý úterý, čtvrtek, sobotu, nebo se aspoň snažíme v 18.00. No a jedna z těchto streamů bude právě zaměřený na tuhle tu věc. Další zprávou, která samozřejmě souvisí s Diablem, je to, že do Call of Duty přibude novej event, konkrétně sezóna číslo 6, jedná se teda o Call of Duty Modern Warfare 2 a v této sezóně budou dva noví operátoři, který pravděpodobně budou formou za dokončení Battle Passu nebo třeba jako nějaké koupitelné skiny, budete za ně moc hrát a konkrétně se bude jednat o Lilith a Inaria. Je to hodně šílený, já teda opravdu nevím, co si o tom mám myslet, mně tohleto přijde jako dost blbý spojení a obecně si nemyslím, že prostě v Call of Duty by měly být tyhle postavy, ale prostě bohužel Call of Duty poslední dobou jde jenom po prachách, ty monetizační věci tam jsou jako fakt brutální, můžete tam hrát, myslím, že za Snoop Dogga, můžete tam hrát za nějakou tu Kardashianku a doví co všechno možného, za Nicki Minaj možná, to je prostě šílený, prostě nesouvislý věci, za nějaký fotbalisty tam můžete hrát, doví co všechno možného, už a myslím i za psa tam můžete hrát prostě fakt jako, oni z toho udělali jako i Fortnite z toho Call of Duty. Za mě jako dost blbý. Já si myslím, že vojáci by měli být vojáci a ne prostě jako kreslená blbost. Na druhou stranu má to něco do sebe, asi člověka to zabaví, víc si customizuje tu postavu podle sebe, ale já asi nejsem cílovka. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte vy. Jestli se vám to líbí, nebo jestli si myslíte, že to je blbost spojení. Já osobně se přikláním spíš ty druhé možnosti. Přátelé, je to tady. Chyťme se za ruce a vyplačme se sobě sami na ramenou. První slepý člověk dokončil Diablo 4, včetně Uber Lilith, kterou zabil se svým nekromancerem. A tohle to vyšlo na IGN, tenhle ten článek, a samozřejmě i na Vovhedu a je to i na YouTubeku celý to video. A ten týpek se jmenuje Tylen Pai, nevím přesně jak se to čte. Každopádně viděl jsem to video i na YouTubeku, kde prostě podle zvukových různých rad dokončil údajně tenhle ten člověk a tu Uber Lilith. A je to taková kontroverzní věc, protože ono si toho samozřejmě chytlo spousta článků jako IGN a tak dále, jak jsem říkal, a natočili, udělali o tom videa a udělali tady o tom různý články, což je jako skvělý. Nicméně já jsem to video viděl, má dost dislikeů a je to i kvůli tomu, že vlastně v tom videu není vůbec nic vidět. Vy tam vidíte jenom tu hru, nevidíte toho člověka, nevidíte vlastně, jestli teda skutečně jako to hraje slepý člověk nebo ne, takže je to takový hodně sporný. A nicméně i přesto jsou prostě na to různý články, které rozhodně jsou pravdivý, a to je to, že ta accessibility vlastně té hry je naprosto skvělá. Pokud máte jakýkoliv nějakou nevýhodu, ať už prostě nějakou fyzickou nebo třeba nějakou psychickou, tak ta hra se pro vás snaží maximálně přizpůsobit, ať už to jsou různý třeba slumený barvy třeba proti nějakým záchvatům, nebo ať už to jsou právě třeba tyhle ty accessibility čtecí zařízení, které vám prostě furt hlásají, co, kde jste, kde je vaše postava, kolik má jaký monstrum procent životů a všechno. Určitě to nějakým způsobem možný je. Já si osobně nejsem jako schopný představit, jak to ten slepý člověk může vůbec hrát, když jako vůbec nevidí ani na tu klávesnici a vůbec na nic. Přijde mi to celý jako taková velká záhada, asi bych to osobně potřeboval vidět, abych tomu věřil na 100%. Nicméně, pokud to je pravda, tak je to naprosto jako parádní a my bychom se všichni ostatní, no jako hráči, který nemají žádnou nevýhodu, měli chytit za nos a já v první řadě a dokončit teda konečně tu Lilith, aby to jako stálo za to.
Další věcí, kterou bych vám chtěl doporučit na závěr, je rozhovor s Erikem Schaffrem, což je tvůrce Diabla 2. No a tenhle ten rozhovor vyšel na kanálu Mr. Lama a s dvěma L a SC na konci, můžete si to vyhledat. Já vám to dám samozřejmě i do popisku videa nebo někde do komentářů. A je to rozhovor, ve kterém se tihleti dva borci, velký fanoušek Diabla a právě ten tvůrce Diabla 2. baví ohledně toho, jak to celý vzniklo, co byly ty první plány, jak to vlastně teďka vnímá tady ten pan Schaffer ohledně Diabla 4, řeší tam vlastně itemizaci, která je prostě největší problém asi Diabla 4 a spoustu dalších věcí, které jdou trošku mimo tu původní vizi té Diabla 2. Takže si to rozhodně můžete pustit, můžete si zapnout titulky anglické, které jsou automaticky vygenerované, pochopitelně to v angličtině, ale pokud byste měli nějaký hodně vážný zájem, tak bych třeba vám o tom mohl někdy poreferovat nějakým příštím videu, tak mi dejte vědět, jestli vás zajímá, co se v tom rozhovoru třeba řeklo. Tak jo, přátelé, to bude všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Na tomhle kanále se pochopitelně můžete těšit, jak jsem říkal, na všechny ty nové informace ohledně Diabla 4. Budou tady vycházet v rámci těch streamů i v rámci nějakých zhrnutí vždycky 10-15 minutových videí. A můžete se taky těšit na blížící se další díl z Diabla gameplay s českým komentářem, to už taky pro vás chystám. A pochopitelně, jakmile začne nová sezona, tak si ji budeme celou rozebírat, včetně všech nových mechanik. Takže si nahoďte odběr, ať o nic nepřijdete, mějte se skvěle a užijte si zbytek vašeho týdne. Ahoj!